Řekněte mi, jakým soupeřem podle vás bude Dukla? Tak Dukla byl určitě nepříjemným soupeřem, oni už v podobné sestavě hrajou delší dobu, jsou sehraný, snaží se hrát kombinační fotbal a uvidíme, my tam určitě nejedeme jen tak hrát, ale vyhrát. Loni se na hřištích soupeřů příliš vám nedařilo, co změníte letos? Změníme určitě, bychom chtěli venku hrát stejný fotbal jako doma, jako teď třeba proti Spartě a bodovat tam co nejčastěji. Jak jste se vyrovnali s porážkou se Spartou? Tak vyrovnali. Zase teď musíme koukat už dopředu, ten zápas je za náma, byl to pro nás smolný zápas, nemyslím si, že bychom odehráli zrovna špatný zápas, ale říkám, Dukla teďka je před náma a my tam chceme určitě vyhrát. Kdo je podle vás oporou Dukly? Tak oporou Dukly, možná máme spoustu kvalitních hráčů, ať je to Patrik Gedon, který už má spoustu odehráno v lize, mají dobrýho golmana, Radu. Ten tým je docela stabilní, jak říkám, už jsou spolu dlouho a jsou sehraní, tam těžko nějak vyzdvihovat někoho konkrétního hodně. A s jakým cílem jedete do Prahy na Uvolsku? Tak určitě tam jedeme bodovat. Nejlépe, že by byly pro nás i do výzdomu 3 body.